Zdravím všechny diváky a vítám vás u dalšího sledování pořadu Totální retro. A v dnešním díle tohoto seriálu se opět vrátíme do minulosti a ukážeme si další herní pecku. Tentokrát je to legenda, nemusím ji asi zdlouhavě připomínat. Je to prostě GTA, první díl Grand Theft Auto. Je to tak, nicméně, než začneme a vrhneme se do té hry, tak jsem chtěl ještě na začátek něco říct. Už jste si možná všimli, že jsem použil název seriál. Je to přesně tak, protože já jsem už zmiňoval ve videu Zmajnuj, že vlastně tomu budu chtít dát nějaký řád a jedním právě z těch pravidel toho řádu je pravidelnost. A toho se ta pravidelnost se týká hlavně tady toho totálního retra, kdy chtěl bych, aby vycházelo jednou za 14 dní, budeme se tomu věnovat jednou za 14 dní, vždycky takhle pěkně v neděli, protože ten první díl, to byl Transport Tycoon, vyšel taky v neděli, takže od toho bych se odrážel, aby to takhle dál pokračovalo. Jenom abyste věděli, co nás bude kromě jakoby tady těch herních pecek čekat, tak samozřejmě můžete se těšit, no řekl jsem to divně, kromě herních pecek, nicméně můžete se těšit samozřejmě na další, tady ty hry z dob dávných, řekněme, vlastně kdy ještě herní průmysl byl, řekl bych, trochu v plenkách, ale nebude to jenom úplně o hrách, nebude to úplně jenom o hrách, chtěl bych se třeba někdy dotknout taky toho, na jakých železech jsme ty hry kdysi hrávali. Jo, takže to je jenom tak nakousnutí, určitě teďko nebudu víc prozrazovat, vy se máte aspoň na co těšit, no a my se můžeme vrhnout do toho dnešního hraní. OK, můžeme se vrhnout přímo na tu dnešní hru, což znamená GTA 1. Takže přátelé, já myslím, řekl jsem to už na začátku, že asi není zapotřebí vám ji nějak zdlouhavě popisovat. Nicméně, pojďme. Pro ty, kdo nevědí třeba, mladší ročníky, že jo, tak teďko na to koukají, pro boha, co to ten roupík tady zase paří a co to je za hovadinu, ale opravdu není to hovadina. Přátelé, tahle hra vyšla někdy v roce 97, to znamená, už je tomu dneska, když takhle koukám, tak je tomu už dneska 16 let a opravdu to tehdy byl velký jakoby zlom, co se týče her na počítačích a PlayStationu, Gameboye, tenkrát ještě Gameboye, že jo, tak byl to obrovský zlom, protože my jsme byli zvyklí na nějaký jakoby styly hraní, že jo, můžu připomenout v té době, já nevím, Jazz Jackrabbit, jo, tak Jazz Jackrabbit to byl králíček, se kterým jste běhali, byla to taková, zkrátka mám pocit 2D pohled, ale nebo prostě to byly hry, ve kterých jste měli uzavřený prostor a najednou vyšlo něco, bylo to GTAčko samozřejmě, my se bavíme o tom, najednou vyšlo něco, kde jste měli otevřený svět, vy jste vlastně mohli běhat, vy jste mohli dělat, co v tom světě chcete. Tohleto si získal obrovskou oblibu u hráčů, co si budeme povídat, to prostě, už jsem zmínil, byla to legenda, je to legendární hra a ten první díl, nicméně u kritiků, samozřejmě AG kritici, u kritiků to takovou oblibu nemělo, tam teda musím říct, že to získalo jakoby hodně černých ocenění, dejme tomu, takhle to můžeme říct určitě, a to z jednoho prostého důvodu, už sami vidíte, že za zabití člověka získáváte body, když jste zabili celou školku najednou prostě, že jo, tak jste za to měli dokonce bonus, jo, takže tak. No, takže v roce 97, co vlastně, na jakém železe jsme tuhle hru hráli, tak na jakých strojích. V tu dobu pamatuju si, že jsme tohleto pařili ve školách. Pařili jsme to ve škole, kde nevím ani jakým způsobem jsme to tam dostali, to netuším. A já potom jsem to teda pařil i doma. Nicméně minimální požadavky, jo, a teďko dobře poslouchejte, minimální požadavky byl buď DOSovský systém, tenkrát MS-DOS, možná si pamatujete, a nebo už teda jakoby trochu lepší, že jo, takový soubor manažer Windows 95, vlastně to byly první, nebo ne první Windowsy, to rozhodně ne, ale už jakoby s jinou grafickou podobou, než jsme byli předtím zvyklí. A co se týče procesorů, tak na to dostačoval 100 MHz CPUčko, 100 MHz procesor, 100 MHz, jo přátelé, 100 MHz. A museli jste mít určitě 10 MB RAM, alespoň paměť, aby vám to teda šlapalo, a pozor, 1 MB videografickou kartu, zkrátka, a já si pamatuju, že jsem disponoval v té době, když to tak můžu říct, měl jsem doma počítač, byl to Pentium 200 MMX,
který bylo osazeno, pozor, 32 mega RAM. Mělo to 32 mega RAM a ta grafická karta, pamatuju si, do dneška si pamatuju ten název. Já jsem měl dvě grafické karty, protože ta jedna nestíhala. Tak jsem pak měl přímo 3DFX Voodoo 1. Možná si někdo pamatujete, já si pak vzpomínám, že kamarádi měli 3DFX Voodoo 2 a 3 dokonce a ta trojka už byla nadupaná grafická karta. Ale do takové fáze já jsem se nedostal. No, abyste vůbec mohli si tu hru jakoby uložit na váš počítač, tak jste k tomu potřebovali aspoň 80 mega volného disku na vašem harddisku. Volného místa na vašem harddisku, takhle. Tak, to je co se týče toho, jak jsme to vlastně vůbec mohli hrát, nebo na čem jsme to mohli hrát. Jinak co se týče GTA 1, tak vlastně byl to ten první díl, který už jakoby potom dal jména ostatním dílům, když to tak můžem říct. V tomhletom díle se totiž poprvé vlastně setkáváme už s městy Liberty City. To je to, teďkon vidíte na obrazovce, to, kde tam běhám, tak to je Liberty City. Pokud jsme na to získali dostatečný počet bodů, přemístili do Vice City. No a nakonec nás čekal San Andreas. Asi víte, že tahle města vlastně jakoby zobrazují reálná, nebo měla by zobrazovat alespoň trochu reálná města a Liberty City právě New York v tuhle chvíli, takže tak. Jinak víte, že jo, Vice City, San Andreas, samozřejmě naznačil jsem, už vlastně to jsou názvy jednotlivých dílů, které potom vycházely v dalších pozdějších letech. OK, no a co jsme vlastně tady vůbec tenkrát mohli dělat? Když jsme narazili na tuhle hru, tak co, že jo, teď jsme to dostali na svoje kompy, teď jsme to teda rozhejbali, rozšlapali a najednou teda paňáček, pohled ze zhora, volný město, my můžeme dělat úplně cokoliv vlastně. My můžeme tady, dobře, to asi není úplně jakoby to nejdůležitější, mlátit lidi, že jo, ale určitě tady najednou jsme dostali k dispozici spoustu aut, prostě vy jste mohli jezdit po tom světě a mohli, jenom tak jste prostě mohli jezdit si v jakýmkoliv autě chcete, mohli jste si ukrást jakékoliv auto, ale to nejdůležitější, to o čem to vlastně bylo, je plnění misí, samozřejmě. To samotná hra, kdybyste si tady jenom jezdili autem, tak by to asi nemělo velkou budoucnost, ale plnění misí a v tom to celý bylo. Tady to plnění misí vlastně spočívalo v telefonátech, řekněme, nebo v tom, že jste museli brát telefony v těch jednotlivých městech, kde vám vždycky někdo volal a vy jakoby jakoby šlápnutím na ten telefon jste zkrátka jenom si zpřístupnili tu misi a teď vlastně co vidíte, tak tady to je první mise v Liberty City, úplně ta první, ta nejlehčí, šlo jenom o to zachránit auto nebo odvést to auto dřív, než ho najdou policajti. Samozřejmě čím jakoby dál jste v té hře, tak tím těžší mise máte. Co asi teďkom jste si možná všimli, tak po cestě byly různý bedničky. V těch bedničkách se potom skrývá, už nebudeme čekat teď, v těch bedničkách se potom skrývá tajemství? Ne, není to tajemství, ale určitě zbraně. V téhle zatím v té jedničce to nebylo úplně tak jakoby hodně osazený zbraněma, tady jich opravdu nebylo tolik, co si pamatuju, tak určitě k dispozici byla pistol, byl tam samopal, raketomet a snad plamenomet. A samozřejmě větší arzenál zase jsme získávali v pozdějších dílech, ale teď to vidíte, máme 99 nábojů do toho sapru. No a kromě samozřejmě zbraní jsme tam mohli získat ještě další věci, jako bylo zbavení se policajtů, nebo jako speed up, nebo něco takového podobného. Vidíte, teď to bylo dokonce na čas, aby jsme stihli ten telefon. Jakože jste běhali rychleji zkrátka, to byl takový blesk. A nebo tam byla jedna věcička a to bylo Kill Frenzy. Nevím, jestli se mi podaří vám to ukázat tady v tom díle, jestli jsem to točil, to nevím, to když tak uvidíme. A OK. Liberty jsme nechali úspěšně za sebou, Liberty City, a v tuhle chvíli se nacházíme, vlastně to je to třetí město, já jsem přeskočil, Vice City jsem přeskočil a tohle je San Andreas. San Andreas nahoře vlastně, kdo si pamatuje, kdo máte před sebou teďkon v hlavě tu mapku, máte to někdo, já si to pamatuju teda. I samozřejmě hledal jsem teďkon na netu, hledal jsem odkud to stáhnout a i ty mapy jsem hledal a strašně se mi to připomnělo. Tady teďkon je jakoby taková ta oblast, že jo, těch, řekněme těch zbohatlíků a přesně tady, když bych jel dál, tak je tam jako A4, nebo je tam, je to prostě dálnice, je tady zeď a po přejetí té zdi se dostanete jakoby do toho města přímo. A tady vlastně vidíte Kill Frenzy.
Akorát teda s tím letilkem Francisem jsem to úplně nevychytal. Tady se mělo jednat o to, že s tím vozítkem zajedete pod nějaký auto a pod tím autem bouchnete. Co se mi teda úplně nepovedlo, protože jsem byl trochu překvapený, že jsem vůbec něco takového tam našel. Říkám, už si to úplně nepamatuju, úplně do detailů. Jinak, kromě GTA 1, která vyšla teda v roce 97, potom jsme se ještě k té GTA 1 jsme se dočkali datadisků. A datadisky, to si taky pamatuju, tenkrát vlastně jsme jeli do Drážďan. Jeli jsme do Drážďan, kde jsem si koupil ten datadisk, je to GTA London. Vyšly dva, 1969 a 1961, a já jsem si těch 69 jsem si právě koupil. A mimochodem, když jsme jeli z těch Drážďan, tak to bylo zrovna, jsem si tam koupil v Drážďanech, jsem si koupil v plechovkách takový šumivý nápoj a k tomu jsem si koupil, znáte sýr a křup, tak tenkrát v té době jsem si koupil sýr a křup a jak jsme jeli autobusem, tak jsem to všechno splácal dohromady a bylo mi strašně zle, ale to si pamatuju, že prostě to jsem si tam koupil GTA London a bylo mi strašně blbě, když jsme jeli z Drážďan, takže otřesný zážitek. No a doma, když jsem to nainstaloval, tak GTA London jako bavilo mě to chvilku, nicméně mě se jako Anglie jako taková nelíbí, takže mě se nelíbila ani hra. Řeknu to tak, jak to je, prostě neměl jsem k tomu žádný vztah, ale že od tvůrců to bylo fajn, dočkali jsme se rozšíření, se tam potom mohli jezdit v těch, byly tam samozřejmě londýnský ty trolejbusy, Big Bus, já nevím, jak se to jmenuje, Red Bus, nevím, on to má nějaký svůj název, chviličku. Jo, Double Decker, děkuju. Double Decker, jasně. Starý takový ty anglický auta, v textech si taky tam mohli zajezdit, ale říkám, mě to jako moc neoslovuje tohleto. No a poslední město, který máme ještě před sebou, je Vice City. Ok, a ve Vice City samozřejmě další město, kde jste měli za úkol plnit další mise, co teďkon mám pocit, že je správně, tak ve Vice City už byly mise víceméně jenom jakoby na zabíjení. Že tady jsme měli lovit lidi a zkrátka vraždit, no, to byly mise, které jsme měli plnit. Takže tohleto, tolik teda asi ke GTA 1, ono, dá se ta hra hrát samozřejmě, zase to jsou hodiny a hodiny, které bychom u toho strávili a můžeme o tom mluvit zase celý dny. Co jenom tak ještě určitě, kromě toho, že GTA 1 byl základem vlastně jakoby pro ty další díly, jo, protože říkám Liberty City, Vice City, San Andreas, tak bylo to základem třeba i v tom smyslu, že poprvé jsme tady v tom dílu jezdili vlakem, mohli jsme jezdit nebo metrem, teď je otázka, jak si to vezmete, jestli to je metro nebo vlak, ale mohli jsme jezdit vlakem nebo metrem po tom městě, výborný. Určitě se tady poprvé objevily ty Pay and Spray, myslím, že to je Pay and Spray, vlastně budky nebo autodílny, a teď to vidíte, projíždí kolem nás vlak, autodílny, ve kterých jsme mohli přelakovat naše auto a tím jsme se jakoby ztratili policajtům, jo. A těch věcí byla samozřejmě spousta, která se tady objevila a řekl jsem na začátku, byla to prostě legenda, legendární hra a já jenom chci, abyste si to tímto trochu, alespoň trochu připomněli a určitě já si myslím, že spousta z nás, která tohleto hrála a v tuhle chvíli tak jako trochu vzpomíná, že jo, kde to hrála, jak to pařila a tak dále, co vlastně všechny, jaký všechny zážitky jste u toho strávili a u toho z toho měli. Tak jo, já myslím, že se asi můžeme rozloučit v tuhle chvíli. Pokud byste chtěli, tak já snad můžu do popisku videa dát odkaz ke stažení, kde si to můžete stáhnout, jakoby, že jo, mám Windows 7, takže spolehlivě to na těch 7 rozjedete a to je asi tak vše, no přátelé, já vám děkuju za shlídnutí tady toho dílu totálního retra, jsem rád, že jsme se začali věnovat něčemu takovému, jakoby, co nás vrátí zpátky do dětství a zase příště se uvidíme, za 14 dní, zase v neděli u dalšího dílu, takže mějte se hezky, ahoj.